Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mula, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si budeme tvořit šatníky. A pak 3 díly dozadu jsme to nakousli, jak se vytvoří jarní šatník a jak se to vlastně tvoří, nad čím se zamýšlet a dneska si podíváme na to, jak se vytvořit šatník se značkou Tova. Vytvořit si šatník se značkou Tova je v skutku jednoduché a první rada úplně na start zní, když nevíte, co jste za barevný typ, co jste za styl a co jste vůbec v té módě zač, trošičku se v tom učíte chodit takzvaně, chcete se sebou něco udělat, ale nevíte kudy tudy, začněte s jednobarevnými kousky. Ideálně v základových barvách. To znamená, než se pustíte do nějakých barviček, tak si řekněte, dobře, tak chci třeba kvalitní kalhoty, chci kvalitní tričko, to bude takový základ pilíř šatníku, nebo to můžete postavit na kvalitním kostýmku, protože ten kostýmek vždycky udělá to, že to můžete rozhodit a nosit prostě zvlášť. To je velká výhoda kostýmu. Samozřejmě můžete mít i něco výraznějšího, jako mám na sobě já, ale opět vidíte, je to jedna čistá barva, kterou já pak dám k čemukoliv, ať už to jsou teď aktuálně široké kalhoty, nebo třeba úzké džíny, mohu to dát k sukni. Opravdu těch variant a kombinací je mnoho, takže za mě kousek, který je nádherný a pro ty začátečníky velmi vhodný, pokud se vám líbí něco výraznějšího. Pokud se vám výrazné kousky nelíbí, tak potom bych začala opravdu na takovýchto statement piece, to znamená jednoduché základové kusy, které ale zahrajou velmi velké divadlo. A my si za chvilinku ukážeme na videu, co to vlastně vytvoří, když si na to dáváme různé šperky, když si dáme výraznější kabelku. Stačí potom si třeba nalíčit i ústa červenou rtěnkou, fialkovou rtěnkou pink, a nebo když k tomu přidáte například svěží broš. Takže jedno obyčejné, zdánlivě obyčejné tričko značky Tova a co to umí za parádu, no pojďme na to. Protože každý pořádný šatník potřebuje prostě dobré šaty, tak se zaměříme na šaty. Já jsem si pro vás připravila denimové šaty s takovým zajímavým střihem, který je lehce do A. Má velice zajímavě propracované ramenní švy, které jsou až skoro u krku, takže hodně velké půfrukávy. Rozhalenka v košilovém střihu, no a velice, velice zajímavé knoflíky. Ty už tvoří prakticky šperk. To samé se objevuje na opasku, kde máme perličky a kamínky. Samozřejmostí jsou kapsy, které prostě potřebujeme nosit. To znamená, milujeme kapsy, my ženy jsme prostě v tomhle neuvěřitelné, ale opravdu všechny šaty, které tady vidíte, kapsy mají.
Já tyto šaty beru jako lítačkové šaty, které, když potřebujete komfort, vypadat dobře, ale vezmete si je v takových těch dnech, kdy opravdu se potřebujete na ty šaty spolehnout, nejste tam za princeznu, táhnete klidně 3 děti, nákup, prostě jsou to takové šaty, které já vnímám tímto směrem a navíc denim je velice, ale velice trendy. Další šaty, které si ukážeme a už tady na vás čekají, jsou z italského batistu. Italský batist je jemňoulinký, vzdušný a proto, aby neprosvítal, tak spodní partie této kolové sukně je vytvořena takto dvojitě, to znamená, je tam materiál, je tam počívka. V pase jsou pevnější, to znamená, je tam gumička, ale jako opravdu do pasu mají přeštipnout ten pas a je to taková ta klasická diorovská silueta, to znamená volnější vrchní díl, ta košilová partie nemá být úplně nasoslá, pak je to teda ten přeštipnutý pas a potom široká middelka sukně. Přenádherný vzor flóry. Já myslím, že to je prostě krása, to vidíme, že tam už je nějaká ta vznešenost větší, než mám na sobě třeba aktuálně. A chci vám ukázat právě, že třeba kdo miluje šaty, a tak ten jich tam má třeba 20 v tom šatníku. 5, 10, 20. Milovníci šatu určitě. Ale pak jsou ženy, které v šatníku žádné šaty nemají. A já si někdy říkám, že každá žena by mohla mít aspoň jedny šaty, dvoje. Jedny na to denní nošení, když si chce připadat trošičku víc ženská, přeci jenom je to rozdíl. No a potom nějaké takové společenštější, takže tyhle já už vnímám klidně i více do společnosti, ale samozřejmě pro mě jsou to třeba šaty klasicky do práce. Každý to vnímání máme jinak a o tom jsme si vlastně povídali pár dílů dozadu, že jsme si tvořili takové ty výseče z toho, jak my vnímáme tu módu a kde se vlastně pohybujeme, protože pro někoho může být práce například sport, protože je profi, basketbalistka třeba, jo, a tím pádem pro ní bude úplně toto vrchol nějakého, nějaké akce, nějaké události rodinné a tak dále, když to někdo to může mít klasicky do práce na denní nošení. Proto se ty šatníky vysvětlují tak špatně. Každopádně vidíte, že je tam vzor a já jsem záměrně do té palety, kde vzory nemáme, kde ta absence vzoru je, tak jsem dala vzor, protože i vzory nám dají nějakou dynamiku. Vzory nám tam vytvoří něco, že když přijdete ve vzorovaném a lidé vás znají pouze v jednobarevném, spíše v hladkém oblečení, tak najednou vytvoříte něco jinak. Což je fajn v té módě tak nějak korelovat, že si opravdu vytvoříte ten šatník tak, aby tam bylo od každého něco, ale to něco musí rezonovat s vámi. Takže i tak ten šatník je vlastně ucelený a už vidíte, že se dá kombinovat sako na šaty a tak dále. No a já skončím tady u posledních šatů, které za mě jsou právě ty šaty, které já osobně vnímám hodně společensky, takže jsou to svatby, různé křtiny a oslavy, nebo například dovolená a taková večerní procházka zakončená večeří a už jsme se všechny zasnili a teď jsme si řekli, ah, tak to je ono. Tak přesně v takových šatech já bych teda velice, velice ráda trávila takovýto večer. Jsou padavé, lehké, krytý zip, trošku nádech antiky a opět vidíme, že tam je důraz na pohodlí, protože z boku mají pružné gumičky, ale zadní a přední část je jakoby hladká, aby tam se nevytvářela nějaký objem, který tam třeba nechcete. Tak. A samozřejmě jsou kapsy, ale to už jsem říkala, že všechny šaty, které jsou tady, mají kapsy. A my se pojďme podívat na video.
vidíte, tak jsem převlečená v pruhovaném. A záměrně vám ukazuji i kalhoty, které jsou stově ze starší kolekce, takže vidíte, že i tova na sebe navazuje a že to DNA má svoje. Já tovu osobně mám v šatníku hodně zastoupenou, protože si myslím, že ona umí nádherně kombinovat něhu, ženskost, ale zároveň nositelnost a aktuálnost. Takže to je pro mě úplně top. No a tento materiál je viskóza, velice příjemná, nádherně tvarované tričko s kimono rukávem. A jak jsme si říkali, je to totožné jako tady toto černé a krémové, které můžete najít na www.lagabriela.cz. A další záležitosti, které tady jsou v proužku, já už takhle pro ně sahám, tak jsou samozřejmě sukňové záležitosti. Sukně se nám vrací do módy v plné polní, ať už jsou to plizované, džínové, anebo tady tyto rovné tubové. Rovné tubové. S pružným pasem, opět ten materiál je lehký, ale ten vzor a to, že je to žebrování, tak nám neproznačí každou nedokonalost, což je fajn. Proto, abyste se mohli dobře pohybovat a bylo to trošku sexy, tak je tady nástřih rozparek na straně. No a můžete nosit dohromady jako set, tím pádem získáváte šaty, anebo samozřejmě každé zvlášť. Já si myslím, že pokud vám proužky sluší, tak je dobré tam zvolit kombinaci obojího a pak to rozhazovat a kombinovat právě tak, jak vidíte na mě třeba s černou. Výborně to vypadá s limetkovou, s oranžovou, takže dá se to zkombinovat na různé způsoby. Samozřejmě s denimem to je jasná záležitost. No a sami uvidíte na videích, kolik kombinací se dá vytvořit s takovým obyčejným proužkem. Poslední, co jsme si neukázali a ten nejvíc top kousek, který tady máme, je kostým. Kostým měl by být nebo neměl by být v šatníku každé ženy. Já nerada takto říkám věci, které by měly nebo neměly být. Je to o vás, o vašem životním stylu, o vašem životním nastavení. Každopádně vím sama z vlastní zkušenosti, že dobrý kostým je skvělé mít v záloze. To znamená mít ho tam pro ty situace, kdy potřebujete jít na křtiny, potřebujete, jste někde pozvaná na nějakou vernisáž, jste prostě jdete někam, kde se chcete prezentovat, tak dobře padnoucí kostým vás podrží. To je tak vždycky. Prostě tak to bylo, je a bude, protože prostě ty kostýmy vycházejí z doby už minulé, a vlastně jsme je vzali pánům, to znamená trošičku nám dají té síly, toho sebevědomí. Najednou ta žena v tom kostýmu působí opravdu ostřeji, i když je třeba v takové nádherné smetanové barvičce. A toto už je opravdu ale dámský kostým tím, že má vysoký pás, k zkrácené údelku nohavic, tak tam vyniknou ty naše střevíčky, botičky, no všecko, co si vůbec přejete. A dvouřadé zapínání saka, které je tak lehce poloproštíhlené, takže to sáčko opravdu udělá pěknou siluetu. No a dovnitř, aby bylo jasné, že se jedná o dámský kostým, tak to vytvořila přenádhernou bavlněnou krajku na organze. Je to překrásný topek, který je dodávaný takhle dva v jednom i s tím tílkem, abyste si vlastně podvlékla přímo to tílečko. A ono opravdu, když to máte potom na sobě v tom kostýmu, vypadá to bravurně, ale buď už jste viděli, nebo ještě uvidíte na videu určitě. Protože já osobně mám velmi ráda, když se ženy nebojí být ženami. Jasně, ne každý den je na to vhodný, ne každý den to takhle zvládneme a mnoho lidí pak píše i, že jako
s třemi dětmi a s třemi nákupními taškami, tohle to nejde. No, já mám tři děti, nosím nákupní tašky a samozřejmě, že to, co jsme se teď ukázali, já spíše volím na společenské události, do divadla, na večeři, když jsem pozvaná, nebo třeba na naší módní fashion show. Takhle bych se určitě oblíkla na fashion show La Gabriela. No a protože my na ní pracujeme neustále, tak já vás samozřejmě zvu 17.4. v 18.00 Opava Minorit a fashion show. Na co se můžete těšit? No já už teď vím, že přehlídka bude dynamická, bude velmi rychlá a velmi dynamická. To znamená, bude tam něco, co jste ještě vůbec neviděli u nás a já věřím, že to s ženama uděláme tak, aby to pro vás bylo opravdu okula hodící, krásné a hlavně naplňující. O to nám jde. Já si vždycky přeju, abyste se nebáli tam jít ani v jedné osobě, abyste si sedli a dvě hodiny se nechali unášet tou velkou energií, kterou tvoříme právě pro vás, abyste viděli variabilitu módy, abyste zakusili krásu života, kterou transformujeme skrze to oblečení k vám, viděli různé polohy žen, od čistoty něhy až po drama. Opravdu se tam vystřídá tolik našich krás a možná i stínů. Ukážeme si všechny možné kombinace a už vám teď můžu říct, že máme modelky od velikosti 34 až po 46. To znamená, celá škála se nám tentokrát podařila dovést do našeho La Gabriela týmu na fashion show. Takže už jsme dost hodně za polovinou prodaných lístků, tak prosím, neváhejte, pokud jste váhali, tak už šupky dubky na www.lagabriela.cz. Já vám děkuji ze srdce za každý like, který dáte, protože naše energie, kterou vydáváme, tak to nám můžete poděkovat, pokud nenakupujete. Tak dejte like a pokud nakupujete, dejte like taky, protože tím se můžeme dostat samozřejmě k ženám, které u nás třeba vůbec neví a nás samozřejmě YouTube díky lajkům posouvá výš a my jsme za to velmi vděční. Takže já vám děkuji. Všichni, co odebíráte kanál, tak vám opět děkuji, protože to je pro nás taktéž důležité. No a já se na vás budu těšit příští čtvrtek v 18.00 YouTube Moda bez mula s La Gabrielou. Mějte se velice krásně.